Už od dávných dob člověk musel svůj život, území i výsledky své práce chránit před ostatními. Za tím účelem vznikly také různé stavby, hrady, tvrze, hradby a obranné valy. Největším stavitelským projektem, který byl kdy v dějinách lidstva uskutečněn, je Velká čínská zeď. Velká čínská zeď se táhne napříč Čínu v křivce, která je podobná dračímu tělu. Vznikla po dobu více než 1800 let a vede od Žlutého moře přibližně od Pekingu až Nefritové bráně. Původ Velké čínské zdi sahá až do 5. století před naším letopočtem do epochy čínských dějin známé jako období válčících států, která následovala po rozpadu kdysi jednotného království Čou. Aby se následnické státy mohly po jednom rozpadu chránit před vzájemnými útoky, začaly budovat obranné zdi. Navíc nejsevernější, převážně zemědělské státy Čin, Čeho a Jen postavili řadu příkopů a valů, aby posílili ochranu hranic. Oproti starším zdem, které většinou sestávaly z obranných příkopů, podél nich se táhly valy, navršené z půdy, udusané do dřevěných forem, byly při budování Shuangtiho použity různé materiály a stavební metody. V horách stavěli z kamenných kvábů těžených v místních lomech, zatímco v lesnatých oblastech používali konstrukce z dubových, borových a jedlových kláb, naplněné udusanou zeminou. V poušti Gobi jim posloužila směs hlíny a oblásků. Stavební hmoty přepravovali ručně nebo na oslech, někdy pomocí kladky slamy. Velká čínská zeď je velká zhruba 5000 km, vydržela až do dnes.